je to barvička fashion od oblíbené kolekce Janie. Je to nejprodávanější podprsenka svého druhu. Můžete si všimnout, že je hodně, hodně vykrojená a přitom ty prsa zůstávají v košíčcích. Tohle je ideální model pro ženy, které prostě se za své vnady nestydí, chtějí je ukázat třeba v nějakém výstřihu nebo mají šatičky na ramínka a potřebují hluboký dekolt. Krásný kulatý dekolt bych doplnila, podívejte se, ta úžasná čárka oproti předchozímu modelu. Mohou sahnout po podprsence Janie, protože prsa jim z toho nevypadnou ven. Nesmí se stát, že prsa polezou spodem, což u tohoto modelu také nehrozí. Nikde z košičků nevypadávají. Janie má běžně barvu tělovou a barvu černou. Barvička vínová s panteřím potiskem je pro podzim zimu a ještě bude barvička borůvková, taková tmavě modrá. Tuto podprsenku bych doporučila všem, kteří hledají něco pod tílka, pod trička, do šatiček. Takže určitě sahnout po téhle podprsence je jedinečná a dělá se ve velikostech košíčků D až na naše I. Takže všechny prsatice mají teď možnost mít ji ve svém prádlovém šuplíčku.